sobotu 23. června se ve Skalné konala slavnostní pouť ke svatému Janu Křtiteli. Den plný bohatého programu, skvělé zábavy a chutného jídla začal ve 12.30 v kostele svatého Jana Křtitele slavnostní mší svatou jako poděkování za boží požehnání, a to pro ochranu obyvatel města Skalná a okolí. Program poté pokračoval na netradičním místě, a to na hradě Vlčtejn, přímo na nádvoří. V kostele totiž probíhá rekonstrukce, a tak kvůli lešení a materiálům na stavbu tentokrát celý doprovodný program byl přesunut právě na hrad Vlčtejn. Celé odpoledne bylo plné skvělých hudebních vystoupení. To první si návštěvníci užili v podání ženského pěveckého sboru Lubienky z Lubů, přesně ve 14 hodin. Od 15 hodin Lubienky na pódiu vystřídala plzeňská kapela VSNS. K němu své oči zvedám, i když slepé mé srdce ví, u něho pomoc hledám. V 16 hodin zatancovala místní děvčata Trnky Brnky. Poté k potěšení na srdci a na duši zaspívala Katy Butaky. A až do večerních hodin od 18.30 zahrála nejenom k poslechu, ale hlavně k tanci kapela Hromosvod z Lubů. I přes chvílemi nepříznivé počasí si několik desítek návštěvníků sobotní poutní odpoledne ve Skalné skvěle užilo. A nezbývá, než se těšit opět příští rok. Navštívit ale můžete také koncerty, které se konají přímo v kostele. Více informací najdete na stránkách www.farnostskalna.cz.